Telefonovat přijít, kurva.
nevím, na to koukám. Aukce, ne?
tak, štěstí. Jo! Ještě to!
Pojďme.
nevadí, nevadí, pojďme svoji, jo? Zmínká vůdka, to tam půjde. Vždycky jim řečelo. Dobře, Peťo, dobře zaraz. Vídej si to, vidíš? Je ono. Hoď! Tam ti se. Sam seš! Ahoj! Peťo, sám! Pojďte si tolik připravit. Ty sám uleváš klid. Pojďte se na to. Pojďte se na tu svoji jednu kino. Pomoz. Hrál, hrál. Pojď hrát. Jo, pojď, pojď. Jo. Máme tam samé chvíli. Tam já. On to znovu postaví. Jo! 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 Jo, parťa, v neděli, bys viděl. To by ztratil hlasitky. Super, Pěťo. No, jo! Úžasná přidávka, Kubo. Pěkný, Pěťo. Pojďte, jdeme sedm rád, jo? Hezký, hezký, pojďte. Jdem do sedmu. Jdem do sedmi. Jo, jedem! Furt to jde? Neřeš to, neřeš to! Pojďte, dáme svoji sedmičku, pojďte! Neřeš to, jedem! Furt! Jo, pojďme pět pravdu, jo! Dobře, Peťo! Šest to nedaral, hned! Kurva. První. Ty jsou tři nové přidávky. Druhá. Dobře, dobře, dobře. Pojďte, chytne, chytne! No, to je no! Konečně! Krásná přidávka. Pojďte, jdeme 8, jo? Pojďte, jdeme 8, jo? Jeláka. Ne, dáme to. Ne, dáme to. Ne, je úžasný, ještě jsem se zranil. Pak ne, já hned tak rád. Tvoje, jo, pojď tady hned. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Pojďte, jede, jede. A vyhrajte, pojďte. Pojď, jede. Koule, koule lidi, to je ono! Nevadí, nevadí. Jo, jí, to platí, to je to. Držte to, Kubo! Jo, příště. Vydání, jedem, jedem!
Sam! No! Jo! Yeah! Úžasná přidávka, všechno, perfektní kluci, jo. Hezky pejč o oči. Já by nevěd, čo to nevěd. Tak, je to hratelný, je to hratelný, pohodě úplně. Pojďte, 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 jo. Když to, Peťko, jo. Když to. Sam chceš! Čas je! Užasný, kvěčá, pojďme, jo. Sam chceš! Držíme to, pojď, pojď! Jo! Dobře drží! Pojďte, pojďte, doma! Drž to, Peťko! Jo! Dobře, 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 dobře! Nevadí! Jseš vej, jseš vej! Jedin! Jeden, jeden, hrabem, hrabem! Neřešíme, dám si svoje, pojď. Nevadí, jeden. Jeden nám přijde, jo, jeden. Super, dáme 9, jo. Pojďte, jdem, čo jdem. Dáme, pojďte, přesně tak. Krásně. Nikdo tam není, jsi tam! Paráda, jeden. Volej! Jako, jo?